U staré věže je naprosto celodenní služba připravená, která vám pomůže, pokud budete mít jakýkoliv problém. Tak, ale teď už se dám ostatní začínáme. Kdy to bloukne, ten čas, tak jako to, tak to fotku udělá, no, ale to nevíš, no. To video musím, no. No. To ona jest to video, potom neudělá fotka, protože to vlastně vyřežeš. Můžeš spokojený, má úsměv na...
tě dobu, že to fotku může oříznout třeba, než to. Takhle video, vlastně, že z videa uděláš fotku. No, ale že oříš fotku, oříznout sama hlavu někdo. No. A by si bude prdela, až toho nic nekadom, to jo. A mohli by tady žešmákem přiletět a zhruba se toho zhruba prdela. Postřed nějaký. A už jde.